si jdu jenom připravit tašku, takže úplně jednoduše, obyčejně vezmu si láhev s vodou, protože, jak se říká, stay hydrated, hřeben, a potom teda hand cream, krém na ruce a teda telefon, nějaké kapesníčky a teda úplně bohatě mi to stačí. Kdybych tady měla nějakou crossbody kabelku při ruce, tak si rozhodně vezmu tu, ale bohužel mám tady jenom batůžek a tohle velkou GES kabelku přes rameno. Takže si vezmu ji, jelikož je dost možný, že se ještě stavím někde do obchodu pro nějaké suroviny, jelikož vím, že mi chybí například česnek. Takže určitě ještě skočím do obchodu koupit nějaké zbývající suroviny a určitě vezmu i nějaké ovoce, teda pokud půjdu koupit ten česnek, což určitě půjdu. Takže velká taška se bude hodit. Jsem připravená a teda můžu vyrazit a doufám, že tam na tom sluníčku vydržím, pač je to docela dlouhá cesta, tak půl hodiny. Takže uvidíme, ale já sluníčku miluju to vedro, takže mě to vůbec nepřijde jako nějak hrozný, akorát teda, jak říkám, stay hydrated, vodu mám, takže jenom dávat možná pozor na tu hlavu, ať se člověk trošku neupálí, ať nemá úžeh. Jinak všechno úplně v pohodě. Ještě teda jsem zapomněla říct, že tam mám sušenky, které jsou ty, co jsem ukazovala předtím, ty Scottish bread, nebo jak to bylo. A obal jsem teda už vyhodila, ale to mám pro případ, jako že bych měla hlad, ale není to, že si asi nutně dám, jenom prostě pro případ. Jelikož jsem na snědani měla jenom tu a potom teda ten svůj dezert, který mám moc ráda od toho proteinalísko říškový. A nejsem si úplně jistá, jako jestli mě třeba ještě nevyhládne, protože se nesnažím jíst jako úplně 100%, spíš tak 75-80, spíš menší porce a je dost možné, že prostě budu mít hlad, chuť, jelikož ještě nevím, kdy se vrátím zpátky, takže to nechávám takto pro případ a můžu teď vyrazit. Tak už jsem vyrazila a už jsem teda kousek od baráku, ale nevadí. Čeká mě teda 30 minut cesta a pak se stavím ještě do parku, jelikož je tam hezky, jsou tam rozkvetlý růže. A chvilku tam většinou tu asi taky na půl hodiny, takže si myslím, že ty sušenky přijdou vhod. Jinak jsem včera přeorganizovávala věci ve skříni. A budu dělat ještě druhý stolek, který mám vedle postele. To bude v dnešním videu. Bude to, de facto to bude jenom o tom, jak si vyzdobit takový menší stoleček, který máte v pokoji. A nemusí to být vyloženě noční stolek, může to být
Mám takový stoleček na okrasu. Není to třeba ani vůbec stoleček, může to být jenom polička, kde můžete dát nějaké věci, které máte rádi. Já to budu spíš stylizovat, řekněme, do toho stylu nočního stolku, jelikož mám k tomu lampičku, která funguje a má pěkný design. A potom nějaký knihy nebo třeba bullet journal. Takže nějakou takovou menší inspiraci vám v dnešním videu ukážu. Tak tady mám připravené věci, které použijí k dekoraci stolečku, který mám u postele. Jsou to vlastně předpřipravené věci, abyste viděli, které nejzákladnější elementy v něm chci mít. Teď v momentální době nemám knížku, kterou bych jako četla, spíš se věnuji nějakým kreativním činnostem a proto tam budu mít Creative Flow od Jocelyn de Quant s nádhernými ilustracemi od Sunny Van Loon. A bude to minimalistický, ale hezký, nepotřebuji tam mít spoustu věcí, opravdu mi stačí jenom tahle k málo. První věc, kterou tam dáme, bude květina. Já mám teda ne v květináči, ale v plechovce, ale já neměla zrovna žádný květináče po ruce a naopak, tedy když to vidím, tak si myslím, že je to naopak takový originální a hezký a není to prostě takový ten standard. Mně se to teď začalo i docela líbit. A dáme tahle do rohu. K tomu dám obrázek, hnedka vedle, aby mi to připomínalo ten moment, ten výlet, kdy jsem byla ve Winchesteru. A úplně nejideálnější věc, co k tomu dám, je svícen. Já teda použiji tento svícen, který je z Poundlandu. Prodávali je po 3 kusech, má takový krásný, řekněme, mramorový vzor. Tak jakoby spíš popraskaný sklo. A když svíčka svítí, tak to vytváří nádherný efekt. Do druhého rohu dám svíčku. Mám tady to, která vypadá jako konvalinka. A používám ji teda opravdu výjimečně. Ale když mám někdy chuť si večer číst, tak mi vůbec nevadí zapnout. Takže dám tahle do rohu. A máme hotovo. Vršek mám hotový, bylo to vážně takový rychlý a jednoduchý. A nehledám v tom žádné složitosti, opravdu to chci mít minimalistický a mít tam jenom věci, které využiji, které jsou důležité pro mě. Já vám ukážu, jak vypadá lampička a trojkombinace rámeček, květina a svícen a jsem spokojená. Polici budou jenom asi maximálně 4 věci. První věc tam bude tato knížka, kterou tahle nechám položenou. A potom
Jinak jsem ještě chtěla ukázat nový šampon, který jsem si kupovala včera. Je od značky Alberto Balsam. Už předtím jsem měla kokosový šampon a i tentokrát mě to lákalo si vzít něco s kokosem. Dokonce i masku na vlasy, kterou mám, nebo kondicionér, jsou též s kokosem, nebo řekněme voní po kokosu. Jinak to složení těžko říct. Každopádně neskutečně krásně voní a píšou to i na štítku, že vydrží až 12 hodin. Ten šampon voní neskutečně krásně, jemně po kokosu, ale přijde mi to i takový trošku jakoby fruity floral s nádechem kokosu, vážně krásná vůně. Ale ještě jsem ho teda neskoušela a netuším, jak bude fungovat na mých vlasech. Přece jenom mám vlasy zničené a hodně vysušené, takže spíš kupuji šampony na zničené vlasy, nikoliv šampony pro všechny typy vlasů. Ale jak už jsem předtím říkala, mám ráda kokos a musela jsem ho vzít aspoň na zkoušku. Jinak tedy mám nachystané i video právě ze zoningu, z toho britského venkova, tedy z téhle vesničky a okolí. A tady není to přímo aktuální video, je to z dubnu, konce dubna, kdy vlastně ještě všechno kvetlo, sakury, tedy cherry blossoms a podobně. Takže to není aktuální, každopádně ty záběry jsou hrozně moc hezký a věřím, že se vám to video bude líbit.